Aplikátor Fugate je převratná novinka od firmy Agrio. Je to stroj, který dosud na trhu chyběl. Díky tomuto aplikátoru je Fugate, který dosud byl pouze odpad, nyní kvalitní dusíklepé hnojivo. S aplikátorem se dá pracovat až do konce slepkování a vlastně plně nahrazuje průmyslová dusíklepá hnojiva. Ani kilo dusíku se nemusí udělat v pšenici. Vychází potravinářská pšenice, vysoký obsah dusíku a vysoký výnos. Porosty jsou vyrovnané a dá se říct, že je to opravdu velmi užitečný stroj. Podvozek aplikátoru Fugate je stejný jako u našeho postřikovače Gigant. To, že to je podvozek postřikovače, je důležité, že se dá jezdit v kolejových řádcích za vegetace. Kola jsou úzká, jsou obrovská. Vlastně není rozdíl, jestli přihnojíme postřikovač nebo aplikátor Fugate. Důležité je, že Fugate na rozdíl od průmyslového lepku je organický, dusík se z něho uvolňuje postupně a vydrží až do sklizně. Takže rostlina už nepotřebuje pozdní přihnojení lepkem v době po vymetání. První dávka Fugate na jaře na malé rostlinky se dává přímo na zem. Od pružilejší aplikace, kdy už pšenice je vyšší, se dávají na list. Ramena se zvednou tak, aby se porost nepoškodil a část dusíku přes list se přijímá. Ekonomická návratnost aplikátoru Fugate je možná 2 nebo 3 roky a určitě se každému podniku, který provozuje bioplynovou stanici, vyplatí.